Takže čau, je tady poslední den, kdy teďka od rána asi od 7 už balíme, pak vám to ukážu úplně, jak to vypadá. A pojedeme kolem 9 nebo nějak tak, teďka je snídaně, takže já to tady natočím a půjdu. Udělám ještě takový malý room tour, tady nahoře, přesně tady jsem spal já, tady jsem měl sklad, tam nahoře jsem se furt bouchal o strop, ale furt asi 5krát jsem se mrdnul ráno do stropu. Normálně mě z toho bolí hlava, anebo dotí tam tým zdi. Tady jsou tajné dveře, ke kterých nemáme klíče. A jsou velký, podle plánku tohle baráku, jako tenhle pokoj. Takže jestli tam je hajzl, tak budu fakt naštvaný. A to už se nedozvíme. Tady byla polička, zrcadlo, kde jsem i já. Jsem rád, že jsme tady měli umyvadlo, protože bez toho by to jako nešlo, nějaký pokoje to neměli. Tady máme dveře. Tady v tom jsme měli naskládaný hadry. Tady spal Tom, tady spal Kýza. Tadyhle okna ani se z nich vyskočit nedalo, protože jsou jen takhle. No a tady asi tak všechno. Tady dole vidíte moje bágly, můj bagáž, něco jsem nakoupil domů rodině, takže to tam vezu. Slupal jsem nějaký prášky, takže bych asi mohl usnout v autobuse, protože dneska jsem spal málo, na schvál jsme koukali na film ještě večer, takže bych mohl spát docela dlouho. Doufám, že tak půlku cesty prospím. Já se chci ještě omluvit, že v těch minulých dnech jsem vůbec nemluvil, ale tady prostě u moře na severu, tady furt strašně fouká nebo prší, takže jsem nechtěl mít mokrou zrcadlovku, když foukalo, tak kdybych takhle vlogoval, tak byste slyšeli prostě jenom vítr a ne mě. Taky byly občas kroupy, a takže se nedalo furt točit, což mě je docela líto. Ale co už, prostě počasí neponučíš. No a teď už budete mít jenom sestřih, jak jedu domů, možná se vám někde ozvu na nějaký benzínce nebo takhle. A to se ještě uvidí, takže si užijte moji cestu, poslední den, takže si to užijte, tady máte sestřih z cesty, takže zatím čus.